Zdravím všechny posluchače podcastu Žít nepřežívat u nové epizody, která se bude zabývat takovým zajímavým tématem, a to časem. Proč čas utíká tak rychle a jak ho eventuálně zpomalit. Takže jestli jste se nad touhle otázkou někdy zamýšleli, anebo jestli vás trápí to, že vám den takzvaně proteče mezi prstama, tak určitě poslouchejte dál. Začal bych možná takovou otázkou na vás, jestli se vám taky stává při vyplňování různých formulářů teď z kraje roku to, že bojujete s tím, že už je rok 2022. Já nevím jak vy, ale já často u té kolonky datum se jako hluboce zamýšlím a snažím se uvědomit vlastně, v jakém časoprostoru se zrovna nacházím. Fakt těžko se mi věří, že už je zase nový rok. Já jako osobně si přijdu, že se furt snažím jako zpracovávat ten rok minulej a občas i ten předminulej. Čas utíká tak rychle, že se v něm přestáváme orientovat. Asi nebudu sám, kdo se často ptá o víkendu, cože? Už je fakt zase víkend, když včera bylo úterý. A možná tak jako přemýšlíte nad tímhle, v čem je ten důvod, proč čas tak zrychluje. A co je možná ještě důležitější, je v naší moci čas zpomalit. Já mám pro vás dobrou zprávu, teda hned dvě dobré zprávy. Ano a ano. Zdá se, že hlavním viníkem pocitu, že nám takzvaný čas proplouvá mezi prsty, jsou opakující se vzorce chování, neboli rutiny. Rutina není nic jiného než častý opakování stejné činnosti. Při tom opakování totiž posilujeme konkrétní nervové synapse a náš mozek tak postupně začíná fungovat na autopilota. Prostě nad činností přestáváme přemýšlet a řídíme se svalovou pamětí. Teď prosím, nechápejte mě špatně. Já rozhodně netvrdím, že rutiny jsou špatné. Přece jenom o různých návycích a rutinách jsem už napsal spoustu článků a nahrál spoustu podcastů. Ty rutiny jsou určitě skvělým nástrojem, jak pomocí návyku anebo řetězce návyků určit nějaký pozitivní trendy v našem životě a těžit z toho, že přitom nemusíme nějak zvlášť zatěžovat naši hlavu, že prostě přitom nemusíme přemýšlet a děláme dobrý věci, dobrý nebo zdravý, něco, co je nám prospěšný. Na druhou stranu je ale férový říct, že bez nových prožitků, bez výzev a zkušeností náš mozek tak trochu lenoší, protože příliš neposiluje nové nervové dráhy. Výsledek toho známe asi všichni. Tada, a den je zase pryč. Prostě to úplně uteče a my se ani jako nedokážeme rozkoukat a už je večer. A jaký je tedy klíč k tomu, aby věci zpomalily? Je to pravidelné experimentování. Zase pozor, neznamená to, že vyhodíme všechny naše rutiny z okna a začneme žít nový vzrušující život. To bychom za chvíli byli tam, kde jsme začali. Namísto toho nás chci pozbudit v tom, abychom se na své současné rutiny podívali novýma očima. Zkusme v nich zaexperimentovat. V podstatě zkusme z experimentování udělat svůj nový návyk a hledejme ve svých rutinách různý nový dimenze. Experimentování. Ta aktivita, která se pod tímhle slovem skrývá, vám přijde možná stejně obtížná a složitá jako její výslovnost na hlas. Jen si to zkuste říct. Experimentování. Mám pro vás ale dobrou zprávu. Není to tak dramatický, jak se může zdát. Experimentování může být něco tak snadného, jako vyzkoušet novou kavárnu s výběrovou kávou, pokud jste takový kávomilci, jako jsem já. A nebo když se jdete odpoledne proběhnout, tak vyzkoušíte novou trasu, někde, kde to prostě neznáte. A nebo klidně něco výstřednějšího, třeba zkusit si ve sprše zarecitovat verše z Shakespeara. Vaší fantazii se mezi nekladou. Zkrátka hlavní je hodit do vašeho dne nějakou takovou bombu, která váš mozek probere z hibernace. Tak myslím, že jste jistě pointu tohohle podcastu chytili.
Ještě jednou je však na závěr tak jako zrekapituluju. Naší zbraní pro zpomalení času jsou nové prožitky, experimentování a objevování věcí, které by se nám mohly líbit. Prakticky to znamená si každý ráno položit následující otázku. S čím mohu dnes zaexperimentovat? A tak bych se s váma rád rozloučil s otázkou, s čím dnes zkusíte zaexperimentovat vy. Ahoj. Jestli znáte někoho, koho by tahle ta epizoda mohla oslovit, s kým by mohla rezonovat nebo mu nějak pomoct, tak to s ním klidně nasdílejte. Budeme rádi. Smysl tohohle podcastu je přinášet hodnotu a pomoct ideálně tím obsahem co nejvíc lidem. Takže to je dneska už za nás všechno a mějte krásný den.